New York City spread herself before you. Vystoupení Susan Vega v Ostravě je výsledkem spolupráce se skupinou Čechomor. Vega je hostem jejich programu Proměny. Potkali jsme se před pár lety, oni hrají folkovou muziku, já dělám něco podobného. A Jerry Leonard, můj kytarista, produkoval jejich poslední album. Takže je to takové pěkné spojení. Spolupráce se Susan Vega znamená hlavně 5,5 roku práce třeba našeho managementu a vlastně touhy, potom jsme si s ní zahráli jednou. No a to se povedlo. Čechomor i Susan Vega doprovázela Smíchovská komorní filharmonie. V Ostravě to bylo jejich první společné vystoupení. Dnes večer je čeká repríza v Hradci Králové. Susan Vega je hudba mého mládí. To je právě to, na co jsem se těšil. A co si člověk může prožít jednou za život a možná jeden z milionů. V Česku bývá docela často, ale v Ostravě zpívala Susan Vega vůbec poprvé. Petra Sasínová, Česká televize, Ostrava.